Bere heroin. Mluvil o zásilce, která má přijít. Ty mě chceš udat? Ne, Pole! Chci ven, Gary. Promiň, že jsem to já. Ber to jako svoje vysvobození. Našli Paula. Oh, to je fajn. Není. Kde se tu vzala? Ukaži. Prás, prás, prás. Pozor, může být nabitá. Ne, není. Harry Devlin. Kdo ho chce? No, my dva. Kde je ta zbraň teď? Chtěl jsem to z něj vyrazit. Lhal mi hajzlík. Hezky si to spackal a zkomplikoval. A jak? Protože teď Poldové hledají toho kluka a nehledají heroin a mesky.